Dvě jízdy jsou za 10 korun. Takže, a pak jede lanovka a vidíte vlastně celý provoz, celou lanovku i se sloupama, je jich tady teda poněkud málo a tamhle se vystupuje a to už je Černá Hora. A jestli bys nám to mohla ukázat blíž, teta ještě, kde se to vystupuje? No tady. Tady se vystupuje a tady je ta věžička, jak na ní jsou všechny ty vysílače. Tak to vidíte, přátelé, dneska jsme to měli s odborným výkladem od tety. Je to lanovka z Jánských Lázní na Černou Horu. Ale z roku? A z roku ještě ke všemu? Asi 1992. Teta, když hádá, tak je to pravda. No, taky jasný. Může být 1892. Protože já, když už jsem tady Co myslíš, Petro, kdy to bylo? 1892. Super. Tak potom to dostaneš za domácí úkol vyhledat na internetu, jo? Ano.